kdybyste někdo chtěl podpořit kapely, tam vzadu za náma je merch. Máme tu dneska i izraelskou kapelu na turné, která potřebuje samozřejmě plnit své výdaje. Je tam merch Bastion, je tam merch Cultivate, je tam merch Astropel. Takže kdyby někdo chtěl podpořit, podpořte, děkujeme. Ještě jednou děkuji za pozvání. Děkujeme Radimu za Kultivate za příspěvek. Thank you.
moc. Díky.